Maruška. Tak, šup, pejde hlavu. Postavíme se. Bára. Staň. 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 A jdem pomalu. Pojď, pomalu půjdem. Pomalu. Pojď, Barino. Pomalu. Pojď, Bary. Tak, táhni. Pohná, Bára. Tak, pomalu. Tak, pomalu. A jdeme už. Výborný. Tak, výborný. Koukej se. To je dobře. Dobře. No. Super. No. No, koukej, už sama. No to je ono, Váro. Tak. Stojíme? Zase trápíme. Tak, no jí, tohle to jim vadí takhle, jak to mají kolem sebe. Pomalu. Tohle se nám vyvlíká, tak to máme stažený. Čekají tady takhle. Tak, teďka jeden, dva kroky, jo? Pomalu, pojď, Ajša. Pojď, Ajšičku, no, pojď. Tady dobrutka, no jo, no, výborně, no jo. Výborně, šikovná holka. No, oni nesou zvyklí na ty popruhy tam, aby se jim šmrdlali kolem toho břicha těm zadu. No, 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 to je než si zvykne. Tak myslíš, že... Přesně, pochvala. Výborně, vezeš pánička. Výborný. Super, holky. Šikulky. Hezky. No teď jdou krásně. No teď krásně. Teď jdou krásně, holky. No, vidíte to. No. Jo, tady jsem myslel, to je rovný plas. Dobrutka. To je ono. To je ono. To je to. Je ono. Takže nemáš možnost, nemáš možnost tě přijet. Teď už si to strádujou tak, jak máj. No vydá. Pojď jen tle buchu. Pomalu. Tak, stojíme. Tak. Točíme, pojďte holky, točíme, točíme, točíme. Točíme, výborný. To jsou hodný. Leží Bára. Pojďme, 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 pojďme